Takže čau lidi, mé jméno je Tuntý a já vás vítám u dalšího dílu Kecáme s Tobym hashtag 2. Ano, už vím dlouho, ale dlouho nevyšel Kecáme s Tobym 2, i když jsem říkal, že to budu točit každý měsíc, tak teď snad to už bude vycházet každý měsíc, nevím, budu se snažit a dneska chci probrat tři témata. První je youtubering, druhý je celkově jako YouTube a třetí je moje aktivita na YouTube. Tak jo, jako první téma to byl ten youtubering. Jak asi všichni víte, tak jedu na youtubering už po druhý. Udělám z toho vlog, tentokrát z té kamerky, což je mega limbová kamerka, má ten sklápecí display, což je na ní hodně dobrý a tak. Jak asi všichni víte, tak budu na youtuberingu a můžete za mnou přijít, pokud tam někdo jdete, budu moc rád. Možná budu mít ještě i pro vás plakáty, kdybyste tam někdo přišel a chtěl byste třeba plakát, tak si řekněte, já vám dám plakát. Ale jako nevím, kdo by ho chtěl s mojí slávou. Jinak budu tam od jedné asi tak do 8, do 9, uvidím ještě. Teďka si vidíte, tak teďkon YouTube celkově, tam se dá sledovat nic, furt jsou to takové blbosti, jaký teďkon mají views, nevím proč, skoro nic já teďkon nedám sledovat, prostě YouTube, já nevím, já už baví mě furt natáčet, ale tomu se dostávám až v tom třetím tématu a tak. Jak jsem tady všiml, tak na YouTube teďkon jsou samý, nebo já už na YouTube nemám skoro co sledovat, protože mě tam skoro nic nebaví, možná na co se tam to tak kouknu, tak je nějaký livestream z GTAčka, z CSK a tak. A na Fety ho taky někdy kouknu, a ty jeho streamy, ale to je zase Twitch, to je něco jiného, i na ty videa se střílí z toho. To je celkem dobrý. Poslední dobou na YouTube začaly se nahrávat takový zvláštní videa pro mě, úplně bez inspirace. Dřív jsem už to měl takovou tu inspiraci, takovou tu motivaci, abych natáčel dál, ale teďkon, já nevím, no, možná ty zahraniční youtubeři tvoří líp, koukám taky na nějaký, ale mají lepší tvorbu ty zahraniční, ale stejně prostě, nevím, nějak mě už ty videa neberou jako koukat na ně a ještě něco k tomu youtuberingu, pokud byste chtěli lístky na youtubering, tak jsou dole v popisku, můžete si je koupit a já jen budu rád, když se s váma tam uvidím a pokecáme a tak. A jako třetí téma to je moje aktivita. Jak asi všichni teďkon se poznali, tak hodně dlouho nevycházejí videa, nebo mám takovou pauzu, nebo hodně lidí se mě ptá, jestli mě ještě vůbec baví natáčet, proč nenatáčím. Píše mi celkem dost lidí o tom, ale asi takhle. Jak už jsem říkal v tom minulém tématu, ten YouTube, tam už se dá skoro sledovat. Podle mě za chvilku, dávám tomu tak rok, dva, a YouTube podle mě už nebude tak populární jako dřív a podle mě bude nějaká lepší stránka, ale to nechme úplně stranou. Moje aktivita, jak jsem říkal, vůbec nemám inspiraci, nechce se mi prostě natáčet, protože vím, že ten YouTube, nevím, já nechci nějak urazit ostatní, ale prostě já na tom YouTube prostě nemám skoro co sledovat a nemám odkud vzít tu inspiraci. A teďkon, dneska jsem natočil pár videí, ještě k tomu YouTube a k tým aktivitě, jak jste se mě ptali, jestli mě ještě baví natáčet, jestli se mi chce natáčet, jestli mám čas nebo co se je. Natáčení mě baví prostě focení, natáčení, mě to baví, ale jak víte, teď to inspiraci, tu inspiraci nemám, já nevím, co mám natáčet, prostě bez inspirace jsem, no asi tak. A chci se vám za to strašně omluvit, ale teďkon snad už se troufnu a začnu normálně přemýšlet, začnu vymýšlet scénáře nebo nějaký videa. Zrovna včera mě napadlo jedno video a to už bylo natočený.
A budu se snažit teď natáčet aktivnější, slibuju vám to, já vím, že jste to slibovali v minulém videu. Jinak měl jsem natočený Photoshop versus Real, jestli víte, co to je. To, jak dělal Adobe od toho, že stavěl 25 let. A ten to podělaný OBS mi nenahrálo obraz, takže jo, měl jsem to. Já nemám to nahraný, takže to ani nevíte, za což se vám chci strašně omluvit, ale strašně. Tak jo, já doufám, že se vám tady to kecání sobě líbilo, pokud ano, dejte like, odběr. A pokud byste chtěli víc těchto kecání sobě, tak nezapomeňte sdílet a já se s váma loučím u dalšího videa, jak byla streamu, čus.